Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urbán se opět hlásí s komentářem pro FX3.cz. Takže minulý týden americký dolar posilnil proti všem hlavním měnám s výjimkou japonského jenu a trošku překvapivě i s výjimkou sterlingu. Začátek týdne byl velmi zajímavý pro kanadský dolar. Těsně před vypršením lhuty se podařilo dohodnout tu novou obchodní smlouvu mezi Mexikem, Spojenými státy a Kanadou. Ta nová smlouva je pod jménem USMCA, takže s tím starým výrazem nafta se už nesetkáme. V reakci na tu novou dohodu kanadský dolar posilnil a dosáhl na nejsilnější hodnoty od května. Nicméně, evidentně si ty zisky neudržel a prakticky celý zbytek týdne kanadský dolar oslaboval. Euro pokračovalo ve výprodeji kvůli tomu deficitu v Itálii. Italské dluhopisové výnosy proces rostly a jak jsem říkal minulý týden, když se trhy zaměří na Itálii, tak lze očekávat, že Itálie zůstane v centru dění trošku delší dobu. Teď trhy už otevřely, takže proto tady máme ty, ty malé svíčky. Středeční ADP bylo velmi solidní, naznačovalo to optimismus i pro páteční NFP, které nakonec trošku zklamalo, růst byl výrazně pod očekáváním, ale tomu výprodeji amerického dolaru zabránily dvě věci. Za prvé to byla. Míra nezaměstnanosti, která poklesla na 3,7%, což je nejnižší hodnota za posledních 48 let. Navíc jsme měli i pozitivní revizi výsledků z toho předminulého měsíce. To druhou věcí je to, že tento výsledek mohl být do velké míry ovlivněný tím hurikánem Florence. Co se týče Sterlingu, tak Sterling ve čtvrtek a v pátek poměrně pěkně posiloval a to i přes poměrně neúspěšný sjezd konzervativců v pátek ale přišly zprávy o tom, že by Evropská unie mohla nabídnout nový typ smlouvy, ale všechny tyhle ty zprávy jsou zatím jako velmi nekonkrétní, jo? zatím nic moc neznamenají. Myslím si, že spíš to ukazuje, jak rychle se prostě ten sentiment může změnit a jak rychle může Libra posilnit a nebo naopak oslabit na základě jediného titulku. Myslím si, že nakonec k nějaké dohodě, dojde, dojde možná, že to bude. Stejně jako třeba u, toho, u, té smlouvě, u té smlouvy USMCA, že to bude v poslední minutě, ale vypadá to, že prostě k nějaké dohodě dojde. Nejdůležitějším prvkem na finančních trzích minulý týden ale bylo to rychlé a dramatické navýšení výnosů dluhopisů, které v mnoha případech prorazily nad předcházející swingová maxima to se celkem logicky nelíbilo akciovým trhům, které ke konci týdne vyprodali. Ta celková valuace amerického akciového trhu je stále ještě přemrštěná a jestli bude ten růst výnosů pokračovat, tak se trhy začnou obávat příchodu inflace a myslím si, že to bude ten, ten hřebíček do rakve amerických akcí. Já se domnívám, že nejdůležitější bude, jak rychle, budou výnosy růst, protože ten, ten pohyb samotný, jo, sám o sobě růst, prostě není zase až tak moc důležitý. Spíš jde o to, jak rychle a jak moc ty výnosy vzrostly. Tohle bude extrémně důležité třeba pro měnové páry s japonským měnem, protože pomalý růst výnosů by měl vést k nižšímu japonskému jenu ale takže by to vedlo k růstu na těch měnových párech. Ale pak, když by trhy začaly panikařit, tak by došlo k výprodeji na akciových trzích, averzi k riziku a naopak k posilování japonského jenu. Jinak, co se týče zpráv na nadcházející týden, je to relativně málo. V pondělí asi, zvlášť odpoledne, asi se nebude nic moc dít, protože jak ve Spojených státech, tak v Kanadě je volno. Ve středu je HDP z Velké Británie a ve čtvrtek je inflace ze Spojených států. To je všechno, co se týče těch reportů, ale dávejte pozor na projevy centrálních bankéřů, kterých je ten nadcházející týden hned několik. Předtím, když se podíváme na grafy, tak dám sem... Dám sem index amerického dolaru, takže tady vidíme ten, ten velký růst a my jsme prorazili nad to předcházející maximum. Tohle je denní graf a na tom denním grafu, když dojde k průrazu nad to předcházející maximum, tak to vlastně značí, že tady, kdyby teď došlo k pohybu dolů, a obratu, takže bychom měli vyšší maximum a vyšší minimum, tak by to byl bullish signál. Takže jako to, že jsme, uz že jsme prorazili nad to předcházející maximum, my jsme tam teda zatím, pravda, moc jako neuzavřeli, jo, nebo byli jsme tam prostě jeden den, ale e, prostě prorazili jsme veš, takže teď teoreticky už bychom si mohli kreslit nahoru mířící trendovou čáru, která by nám dávala rezistanci. Jo. Já teda radši, že když jsme v uptrendu, tak radši si kreslím jakoby zónu supportu, takže teď bude záležet na tom, kde se zastaví ten, ten pád. Pakliže Pak, když, pak bychom prorazili zpátky na 94, a nebo že pod ty předcházející minima, pod 94, tak by to značilo, že to byl jenom tak, řekněme, jako falešný průraz nahoru a prostě jsme u konce toho růstu. Ale pakliže by se ukázalo, že bychom se zastavili třeba prostě na 94,50, 94,70, odrazili bychom se a prorazili bychom zpátky nad tohleto maximum, na těch 96, tak by to byl bullish signál. Na tom týdenním grafu tam je to ještě možná trošku jako markantnější je vidět, jak jsme vlastně zůstali na té zóně 94, jo, před minulý týden jsme uzavřeli nad tou modrou svíčkou a teď teda ten minulý týden jsme prorazili ještě vějš, takže tohle to je, já nechci tomu říkat, že to je bullish signál, navíc ten klouzový průměr 100 se překřížil pod klouzavý průměr 200, což je bearish signál, ale prostě tady pakli, během několika málo týdnů uvidíme, kterým směrem prostě se ten americký dolar e, jako vydá, ale kdyby došlo k průrazu nad, tak by to bylo hodně bůlež. No. no a pak, když bychom prorazili na tohleto maximum, tak prostě se vracíme zpátky na jedno sto, jako minimálně. No. Takže to bude, to bude zajímavé. Tady je jenom pár grafů, prostě jak, se, jak, jak ty výnosy na e, Nejenom na amerických dluhopisech, ale eh, jak ty výrosy vzlo, vzrostly. Jo, když se podíváte, že na tom desetiletém jsme se dostali na úroveň, kde jsme byli naposledy v roce 2011. Tady vlastně celou dobu měli jsme tady tyhle ty lety, ty maxima z roku 2013-2014. Eh, dotkli jsme se těch stejných hodnot v průběhu roku 2018, ale teď jsme naprosto jasně prorazili náč, takže tohle je velmi důležitý technický průraz a vlastně jsme nad těma klouzavýma průměrama, mířej nahoru, tím nám dávají momentum, takže tohle je prostě bullish graf z hlediska výnosů, to znamená bearish graf z hlediska ceny. Tohle je 30 letý, i ten 30 letý, tady jsme prorazili sice jenom na hodnoty, kde jsme naposledy byli v roce 2014, ale i tady naprosto jasné, jasný průraz nad tyhle ty kdybyste si tady nakreslili linku horizontální, tak je to naprosto jasný průraz. Takže i tady to vypadá jako bullish průraz. Tohle je to italský desetiletý, tady jsme dokonce prorazili, ne, byť teda malinko, ale prorazili jsme nad, ten, nad to maximum, vlastně Někde z poloviny roku 2018. Takže i tady je to jako důležitý technický signál. Nakonec i třeba i tě, u těch japonských dluhopisů, který prostě nic moc nevynášejí, tak. I tady došlo k průrazu nad ty maxima, které jsme viděli na začátku roku 2018. Takže prostě na mnoha, mnoha dluhopisech jsme viděli průrazy, které jsou strašně, strašně důležitý. Jestli, jestli, prostě se vrátíme zpátky do, jako do toho pásma a budeme pokračovat do strany, tak to jako těžko očekávat, ale prostě takhle důležitý Technický průraz nad maxima, ten by mohl hrát opravdu jako velkou roli. Takže na to, na to dávejte pozor. Zpátky teda k, k Forexu na euru. Prorazili jsme pod. Mně se tady líbila prostě ta zóna jo, těch, těch 15, 27 až prostě 15. Jo, myslím si, že tím, že jsme takhle prorazili, dal by, dalo by se tohle koupit blízko těch minimálních hodnot s tím, že bychom cílovali třeba jenom prostě 1,16. A nebo kdybychom se dostali, řekněme, na 1,16,10, 1,16,20, tak tam prostě je další short. Já si myslím, že pak, když se trhy budou soustředit na Itálii, tak euro má dobrou šanci jako propadnout nebo dál, dál, prostě oslabovat. Uvidíme, jak to tady bude vypadat. Ten, ten průraz je důležitý, abych to krátkodobě teď koupil, uvidíme, kam až jako se ta cena dostane, ale myslím si, že to minimum je zatím relativně dobrý. Jestli jste třeba koupili ten náku, ten dotyk hodnoty prostě 15-30, tak, tak, je šance, že vlastně vás to nevykoplo. Jo, ten, Prostě dostali jsme se na 1460, takže nic moc, nic moc pohyb, pořád ještě se to dá držet dobře. A myslím si, že spekulovat na menší pohyb nahoru a potom zpátky na menší pohyb dolů, tak to by se, to by se dalo. Na Sterlingu, díky tomu, že jsme tady měli tuto tu nahoru mířící trendovou čáru, došlo k průrazu pod a, a pokračování toho výprodeje. Jo. Takže tady to vypadalo jako technicky celkem pěkně. Když si, pro, když si prodloužíme takhle tu, tu trendovou čáru, tak, na, tak, jsme dokonce teď na zóně jako rezistance, takže já bych abych to, to tady prodal, ale mám pocit, že je to jako agresivnější nežli na těch, na těch ostatních měnových párech, protože ten Sterling prostě přijde vám nějaký titulek a můžeme jít o 200 bodů nahoru nebo o 200 bodů dolů, takže je to opravdu jako náročnější a pak, když se rozhodnete Sterling obchodovat, tak si myslím, že by dávalo rozhodně smysl posunovat stop loss na break even co nejdřív a uzavírat profity poměrně agresivně jako rychlé, a nechat třeba třetinu nebo polovinu běžet. Jo, kdyby prostě náhodou se to rozjelo a propadli bychom zpátky prostě na 28, tak aby se z toho dalo něco vyzískat. Ale eh, opravdu menší pozice a radši větší, větší stoplosy. Na doladu proti švýcarskému franku my se dostáváme na úroveň, kde si myslím, že pomalu, ale jistě bychom mohli začít přemýšlet o budování krátkých pozic. Já bych nechtěl jít do krátké pozice tady, prostě na 99.14, ale kdybychom se dostali na takových 99.80, tak tam prodat třeba třetinu, další třetinu na, na paritě, další třetinu na 30 bodů nad paritou a mít prostě celý stoplost na, na, na celou tu pozici třeba na, na 0,080. Tak to si myslím by dávalo logiku a vlastně vsadit na to, že prostě zůstaneme v tomhletom, v to, v tomhletom pásmu, který prostě míří, jako je, je horizontální a že bychom se vrátili třeba zpátky k 98, 99%. To si myslím, by se dalo. Do longu bych prostě po takovémhle růstu bych tady do longu nešel. Longy se dají, nebo dá se vstoupit po takovémhle pohybu do longu pouze pakliže máte buy stop příkaz nad tím maximem a vlastně necháte trh, aby. Aby ten příkaz vyplnil, a spekulujete na to, že dojde k pokračování toho rychlého uptrendu a že to momentum je tak silné, že nedojde k žádnému retracementu. Jenomže to je ten problém, že ono velmi často k tomu retracementu dojde. Jo? A když jsme takhle prostě daleko od toho, toho klouzavého průměru, i třeba jenom 10. Jo? Teď máte ten 10 na 98,40 nebo 38, cena je 99,17, takže je to poměrně daleko a kdybyste prostě vstoupili do longu pomocí toho buy stopu na 99,70, tak když jsme propadli zpátky na 99, tak je to prostě moc velký pohyb. No. Myslím si, že těch, těch použití, kdy můžete vstoupit do pozice po, pomocí buy stopu nebo sell stopu, tak je to dobrý jako po konsolidaci, ale ne prostě na swingovém maximum nebo na swingovém minimum. No, po konsolidaci ano, ale ne, ne, ne teď. E, dolar proti japonskému jenu e, vypadalo to dobře do longu e, několik týdnů. E, mně se nelíbí tato páteční svíčka, nebo ta, ta svíčka jako z minulého týdne. Jo, to je svíčka, která vypadá podobně, ale podívejte se, jaký, jaký, je, jak je v tom rozdíl. Jo. Ta, ta svíčka na Sterlingu, na týdenním grafu, tato, tak ta značila pád. K tomu pádu došlo, sice nebyl nějak jako velký, no, prostě kdybychom vstoupili tradičně že jo, pod, pod minimem, tak se z toho dalo získat jenom 120 bodů, což není nic moc, ale minimálně to značilo to, že pak, když jste vstoupili tím klasickým přístupem, tak jste mohli mít stopost na break even a jestli jste uzavřeli třeba třetinu prostě na plus 70, plus 100, tak je aspoň prostě na tu třetinu. Ale myslím si, že pořád ještě tady ty shorty dávají smysl. No. Prostě na, na, tom týdenním grafu tohle je pořád graf, který bych výrazně radši prodal, nežli nakoupil. Ten rozdíl je, je v tom, když se podíváte na ten japonský jen, že vlastně tady se nám vytvořila tato svíčka, která normálně vypadá velmi pěkně, na místě, který není jako úplně, úplně ideální. Je sice, je sice, dobrý v, tom, že tady máme tu rezistanci prostě 114,25, ale e, já bych radši, kdyby se nám takováhle svíčka vytvořila po konsolidaci, protože takhle vlastně prodáváme do té velké zelené svíčky. Samozřejmě, že to může být, jo, ale e, navíc ta zóna jako ne, není špatná, ale já bych radši do toho shortu šel dotykově tentokrát o těch, o těch 50 bodů vejš, Protože myslím si, že vstoupit dotykově na 114,25 se stoplosem losem 114,60, 70, tak nad tím maximum. Jo. Maximum je 54, to znamená, stop je 65. A vlastně jenom vsadit na to, že dojde k pádu třeba zpátky k tomu close průměru 10, který je teď 112,40. Takže máme tady prostě 130 bodů potenciálního profitu. No ale potom bych radši šel do dalšího longu. Myslím si, že ty, ty longy vypadají pořád ještě dobře. Z hlediska denního grafu, tak já bych do longu nechtěl vstupovat takhle blízko pod tou zónou rezistance. kdyby jsme propadli na 112,80, tak tam do, do longu klidně. Ale tím, že vlastně jsme takhle jako blízko té rezistance, tak vstupovat jenom, jenom 45-50 bodů pod rezistancí do longu, to, to nic moc. Takže chtělo by to eh, buď to vstoupit pomocí buy stopu nad, anebo prostě při hlubším retracementu někam na, na těch 112.80, 112.70. Eh, tam by se do toho longu dalo. Australský dolar, tak tady nám to vyšlo pěkně s tím, s tím shortem ze 73, pravda museli jsme čekat prostě skoro dva týdny, ale jako je to, je to 250 budů, nějakých 20 něco málo kolem 20, prostě kolem 20 bodů byste ztratili na swapu, že kdybyste drželi tu ten short dva týdny. Někdy, někdy to prostě chvilku trvá, než se ten trh rozjede a prostě je potřeba ten, tu pozici držet. No, někdy je potřeba na to mít tu trpělivost. Právě proto já velmi často doporučuji jakoby rozdělovat tu pozici, rozdělit tu pozici, no, protože kdybyste, kdybyste tady uzavřeli třetinu prostě po, po 50 bodech, tak pořád ještě máte dvě třetiny, které jsou teď v profitu o 250 bodů a to už jako to to není špatný. Pak, no. e, že se podíváte na týdenní graf, tak e, ten potenciál k pádu až na 69 pořád ještě existuje. No. E, je, mysl, myslím si, že kolem těch 69, že tam už by se dalo, e, tam už bychom mohli jít do, e, do longu a prostě vsadit na nějaký prostě několika týdenní růst. No. Ale pořád ještě tady máme Uh, dalších 150 bodů k dobru. Pak, když se ukáže, že bychom prorazili po tohleto minimum, prostě pod 69, tak to by jako nevypadalo dobře, no, protože to bychom potom mohli prorazit opravdu jako kdo víkám, ale uh, při až se přiblížíme k té zóně 69, tak si myslím, že ten long bude vypadat, bude vypadat dobře. No, Tohle je pravda graf, který začínáme vlevo nahoře, končíme vpravo dole. To znamená, že jsme, že jsme v downtrendu, jsme pod těma třema kouzejíma průměrama, jsme pod tou dolubířící trendovou čárou, máme nižší minima, nižší maxima, to znamená, že vstupujeme do shortu. To je pravda, ale když se podívám na takovýhle graf, tak jako my už padáme poměrně dlouho. Jo, tady vlastně padáme od konce roku 2017 a e, prostě tam měna, že nějaký retracement tady nastane. Jo, byť by to třeba byl jenom krátký retracement, jo, tady jsme měli e, dva, týdny, dva týdny růstu, sice jenom nějakých prostě 220 bodů, ale kdyby jsme propadli na těch 69, tak tam se budovat tu dlouhou pozici a mít take profit na 72 tak je to prostě, je to 300 bodů, zase by to možná trvalo třeba pár týdnů, ale prostě eh, po takovémhle pádu myslím si, že brzo přijde doba, kdy ten trh začne konsolidovat zisky a vlastně jakmile začnete vstupovat do longu při té konsolidaci, tak už máte vyhráno. Jo, nechcete vstupovat jo, při, při downtrendu do longu, ale eh, kdyby se nám tady vytvořilo nějaký prostě minimum, tak můžeme tady, můžeme tady eh, konsolidovat, Pohybovat se jakoby do strany eh, několik měsíců. A prostě, kdyby se nám tu a tam podařilo získat jo, 50, 100, 150 bodů, tak jako proč, eh, proč ne? Eh, takže já bych tady eh, rozhodně bych uzavřel teď už většinu eh, té pozice. No, eh, mám pocit, stejně jako to bylo tady, prostě větší pád a potom jakoby konsolidace a potom růst a potom zase pád a teď růst. No a něco takového velmi pravděpodobně uvidíme i tady. Člověk nikdy neví, ale prostě pád, růst, no a teď je pád a teď zase by mohl přijít růst. Já teda doufám, že dojde k, jako k hlubšímu pádu, protože tam by se do toho longu vstupovalo výrazně líp než tady, ale prostě to, že se zase počase, prostě až se ten trh uklidní, dostaneme třeba na těch 71,50, 50, 71, 80, to je pravděpodobný. Takže ještě trošku, ještě trošku pádu, už bych prostě uzavíral e, ty šorty a e, o trošku níž klidně do, klidně do longu. E, na tom novozélandském dolaru je to e, takový podobný. Jo, tady máme tohleto minimum na 62. Myslím si, že tam by se do toho longu taky dalo vstoupit a vlastně vsadit třeba na to, že e, prostě propadneme na 62, 60, vstoupit do longu a prostě během několika týdnů, měsíců, že se třeba dostaneme zpátky na těch 68. Jo. Stejně jako jsme tady měli pát, růst, konsolidaci a teďkon pát, tak vlastně, že bychom tady měli jakoby pát a konsolidaci mezi 62 a 68 a potom třeba průraz nahoru. Jo. Bude samozřejmě záležet na tom, jak rychle se tam dostaneme, ale i tady na tom grafu konsolidace, průraz pod... A teď vlastně tady to vychází celkem pěkně, že ta zóna 68.20 opravdu byla eh, prakticky uprostřed toho pásma. Jo, takže eh, kdybychom se dostali o těch 150 bodů níž, tak si myslím, že by se opravdu do toho, eh, do toho longu dalo jít. Jo. Pak, když máte šorty po to, eh, jako to, co jsme měli otevřený eh, po průrazu pod 68.20 tak si myslím, že by se vyplatilo už uzavírat je, byť třeba po částech, ale prostě zisk je to, zisk je to pěkný a myslím si, že se vyplatí prostě ten, ten, profit realizovat. Potom ten kanadský dolar, trošku mě, to, že jsme posílili, že tak jako to mě, to mě nepřekvapilo, to, že jsme posilovali celý zbytek týdne, to mě trošku překvapilo, ale pořád já si myslím, že teď jsme na uh, hodnotách, které jsou opravdu jako zajímavé, protože to riziko, že, který, který existovalo ještě minulý týden, tak to riziko už neexistuje. A uh, myslím si, že je velmi pr výrazně pravděpodobnější, že za několik málo měsíců budeme o 400 bodů níž, nežli o 400 bodů vejš. Samozřejmě stát se může cokoliv. Jo, jestli uvidíme třeba nějaký velký výprodej na akcích, tak prostě ta averze k riziku může eh, potrestat ten kanadský dolar. Fajn, to se může stát. Ale prostě, když vidím takovýhle graf, nižší maxima, nižší minima, jsme pod těma třema kouzajíma průměrama. Pravda, prorazili jsme nad, nad tu zónu eh, suportu, která se po průrazu měla přeměnit na zónu rezistance. Ale myslím si, že z dlouhodobějšího hlediska prostě ty shorty tady jsou výrazně lepší než longy a to z toho důvodu, že ten potenciál pro pohyb dolů je lepší než potenciál pro pohyb nahoru. Euro proti Sterlingu, tady prostě jsme prorazili, jako, ono to dává logiku, protože prostě Sterling šel nahoru a euro nikam nešlo, jo? ale tady opravdu jako nevím. Kdybych, kdybych se tady musel vybrat, tak by to byl teďkon short na 88,70. Ale prostě mně se tenhle ten měnový pár nelíbil už, už hodně dlouho a já bych ho nechtěl obchodovat teďkon. Americké akcie, tady jsme měli celkem silný výprodej, zatím jako aspoň technicky nás tady může trošku uklidňovat to, že trh krásně respektuje tuhle tu zónu těch prostě 2870. Jo. Jak to, to maximum, že po průrazu jsme měli, se nám rezistence rezistance přeměnila na support. Šli jsme veš, vrátili jsme se k tomu supportu, krásně jsme se odrazili, šli jsme nahoru, teď jsme propadli a odrazili jsme se. No, takže tahle ta zóna teď bude absolutně kritická. Jestli třeba máte longy z těch 28,70, tak já bych je uzavřel, protože si nemyslím, že se, půjdeme, že se podíváme nějak jako výrazně vejš, ale myslím si, že teď pomalu, ale jistě ty shorty začínají dávat smysl a pak, když bychom prorazili počtu páteční minimum, tak se velmi pravděpodobně vracíme zpátky sem. No. Možná, že to bude chvilku trvat, ale prostě technicky to je aspoň nějaká zóna na tom grafu, kterou můžete cílovat. A potom už vlastně jenom pracovat s tou, s tou krátkou pozicí a prostě přidávat nebo, nebo ubírat podle toho, jak se trhy budou, budou chovat. Ale pak, když se nevrátíme na 2940, jakože si myslím, že ne, tak se nám ty tři klouzevý průměry překřížejí a to by byl signál pro prodej. Takže myslím si, že konečně nám tady dostáváme signály o tom, že ten uptrend je u konce. Zatím to není jakoby potvrzení, ale prostě zatím, zatím to jenom indikuje, že ten uptrend už je prostě unavený. Australský dolar, novozélandský dolar, jdeme nahoru, abych tady byl bez pozice. Jestli máte long, prostě tady odsuď tak fajn, ale já, já, si spíš myslím, že prostě tady budeme obchodovat do strany teďkon. spíš bych tady obchodoval pásma, nežli, nežli jako breakout na, uh, nějaký směr. Uh, zlato vrátilo se nám sem. Já bych spíš teď, abych nechtěl vstupovat do shortu, já bych spíš koupil zlato, kde by došlo k průrazu nad prostě 12-15. No. Ale do shortu bych na těle těch hodnotách uh, už, už nechtěl. Uh, ropa tady bych taky nechtěl mít žádnou pozici, protože prostě tady jako můžeme propadnout zpátky na 69, úplně stejně snadno, jako se vrátíme na 77, takže prostě pro mě tady nic. Ten hongkongský dolar, ten mě trošku zklamal, protože měli jsme jako velmi pěkný vstup, dramatický oslabení amerického dolaru, nicméně potom prostě ten trh pokračuje v růstu a pak, že jste neuzavřeli část té pozice, a já si myslím, že to nedávalo logiku, protože prostě ten potenciál pro další pád tady existoval, tak vlastně teď Kon jste naprostou většinu toho zisku přišli. Jo, takže teď prostě jestli, jestli to chcete uzavřít, jako to, to, to se dá s tím, že bychom mohli znovu otevřít, kdyby, jsme, kdyby došlo k návratu na těch 785, to se dá, ale tady to prostě nedopadlo tak, jak jsem, tak, jak jsem doufal jestli se vám podařilo prostě uzavřít jo, někde třeba blízko těch 7-80, tak jako gratulace, prostě mě, mě, to nevyšlo tak, jak jsem, tak, jak očekával. euro proti australskému dolaru, tady prostě došlo k tomu blbýmu pohybu nahoru, no. tady to vypadalo jako pěkně a ty poslední tři dny to úplně jako zničily a když se podívám na ten týdenní graf, tak to nevypadá pěkně, no. takže vypadalo to tady dobře, ale díky tomu, že se nám vytvořila jako bullish outside svíčka po konsolidaci, tak jestli tady máte shorty, tak já bych je teď uzavřel, protože tady to prostě vypadá, že opravdu můžeme jít vejš, a byť to teda jsou důležitý, důležitý hodnoty, tak vlastně tady, kdyby jsme prorazili, tak my opravdu se můžeme vrátit prostě klidně zpátky na, na 1,71, takže tady opravdu opatrně a vypadalo to dobře, ale už to dobře nevypadá. Uh, německý akciový index, ten taky docela, docela pěkně tady. Prostě jsme se udrželi pod tou dolumířící trendovou čárou. Uh, myslím si, že je jenom otázkou času, než se dostaneme na těch 11 790. Tam by se to potom dalo koupit. Uh, poslední bude Sterling proti australskému dolaru. Uh, ono i tady, no, tady vidíte, jak hodně jako volatilní tenhle ten měnový pár je. Jo, během tří dnů prostě ze 80-50 na 86. Jo, to jsou obrovský pohyby. Na týdenním grafu jsme prorazili naprosto jasně na tyhle maxima a prostě vypadalo to tady dobře, ale díky tomu, že jsme prorazili takhle jako vysoko, tak si myslím, že je to příliš riskantní ty shorty držet. A kdyby došlo k nějakému návratu na trošku nižší hodnoty, tak prostě ten short uzavřít a tady dokonce by se dalo vstoupit na nižších hodnotách do, do longu. No, kdyby vlastně došlo třeba k návratu na, na těch 81. Tak tam by se to dalo koupit. Prostě teď to vypadá. Teď se ta situace úplně změnila. No. Tady to vypadalo, ještě před týdnem to vypadalo dobře, ale díky tomu, že jsme prorazili na ty maxima, tak tady bych opravdu jako opatrně a buď to, to, buď to ten short uzavřít teď, anebo prostě počkat na trošku lepší hodnoty a uzavřít jakoby po částech na, na lepší ceně. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Ať se nám daří a budu se těšit na příští týden. Mějte se na skle.